Skvělou názornou metodou pro vyvození jakékoliv početní operace je metoda profesora Hejného krokování. Na zemi před tabuli rozložíme karty s čísly od 0 do 20, což představuje číselnou osu. Děti, tedy v lavicích, pracují s číselnými osami. Ukážu příklad 12 plus 5. Jeden žák se postaví na pole s číslem 12, druhý žák od něj udělá 5 kroků, to znamená o 5 polí vpřed. Přečte číslo z políčka, na které došel, což je výsledek. Ostatní žáci si příklad zkontrolují na své číselné ose a stejným způsobem, pomocí figure, puntíku či prstem, mohou také rovnou zapisovat do číselné osy příklad znázorní. Když odčítáme, krokujeme pospátku. Pokud děti krokování neznají, je potřeba začít od začátku, kdy krokuje jen jeden žák od nuly po jednom a počítá nahlas do rytmu podle pokynů učitele.